Přeji krásný den všem milovníkům rekreačních objektů, chat a především pak zahrad. V této videoprohlídce vám nabízíme ke koupi krásnou, lehce kaskádovitou, ale hlavně velice plodnou zahradu. Námi nabízená chata leží v malé chalupářské oblasti pod Hradským hřbetem, nedaleko od náměstí města Boskovic. Na pozemku o celkové výměře 747 metrů čtverečních najdeme z části podsklepenou dřevěnou chatu stojící na kamenných základech. Rozvody elektřiny jsou na samé hranici pozemku a v případě vašeho zájmu lze chatu i rozšířit. Povolená plocha zastavenosti je zde až 12 metrů čtverečních. Zahrada disponuje vlastní krásnou kopanou studnou a pro sběr dešťové vody zde najdeme 1000-litrovou nádrž, 2 300-litrové barely, nechybí zde grill, ohniště, příjemné posezení, suchý záchod ani domeček na nářadí. Vážení zahrádkáři, milovníci přírody, zde si vás především získá a jistě oceníte 2 ozdobné skalky, bylinkovou zahrádku, 2 záhony s jahodami, záhony se 3 druhy rybízu, s angreštem, kanadskou borůvkou, ostružinou i jostou, 4 porité pohnojené záhonky s novým kompostem, již připravené pro nového vlastníka, který si zde najde 1 připravený záhon na zbudování foliovníku či skleníku. 1 letní jabloň od rudy Mia, 1 podzimní jabloň, 1 jabloň od rudy Golden, 1 jabloň od rudy Melodia, 4 broskve, třešně, višně, 2 švestky, z toho 1 od rudy Chorvatské, 1 zelená ringle, 1 moruše a na závěr 2 zdatné ořechy. Téměř naprostá většina všech zmíněných stromů nemá své letokruhy starší 5 let a díky své poloze zde budete sklízet opravdu bohatou úrodu. Neváhejte, tohle úžasné místo vám má v skutku co nabídnout. Budu se s vámi těšit na viděnou při osobní prohlídce. Váš realitní makléř, Konečný Jan, Remax Deluxe, Brno.